Čau. Čau. Přišla nám kolekce od Startru, podzemní. Je složená z kšiltovek, dvou mikin a kulichů. Všechno má takový sladěný barvy. Do zimy. Takže... Začnem kulichama. Jsou tady tři takovýhle úplně fakt jako zimní kulichy, takový lyžařský připomínající designy. S velkým nápisem Starter, vypletenýma nápisama, vločkama. A super bambulí. A vlastně tady tyhle ty dva se hodí k těm mikinám potom, asi barevně docela. Ty mají taky tu zelenou baru. A pak jsou ještě dva kulichy v jiném designu trošku, čistším, s nápisama Red a L. Vlastně je to propojení s tou předešlou kolekcí, kde byly kšeltovky ve stejném designu. Takhle. A kulich fresh nebyl? Kulich fresh nevím, asi nebyl. Kšeltovky jsou... Je tam několik... Upadlo tady moje veledílo, hele. Několik designů jenom s eskem v těch tmavě modrých nebo zelených barvách. Spod kickshow tu jsou nějaký stejný jako vršky. Jo. Jo, esko vzadu. A pak ještě takovýhle barevnější. Tohle tady taková látka barevná a to je i ze spoda, to ukáž. Počkej. No. To je takováhle žíhaná šedá se zeleným podkšiltem. Takovýma nášivkama, zase rok založení Startru. Denimovej strapback se mešovým kšiltem. Pod kšilt je teda normálně látka. Tady tohle ta nášivka. A vzadu vypadá takhle. To dost podobný takový tý čepici, co nám rychle zmizela, až nás to překvapilo a všichni ji pak strašně chtěli. Taková nějaká byla. No, tak každopádně teď na to připravení jsme, protože jsou asi tři kusy. To je v pořádku, aspoň to nebude každý. A potom tři takový do černa. Nepřijde mi to úplně totálně černá. Koukej, ještě třeba porovnáš tu černou cedulkou. No tak mě ten telefon z toho všeho dělá nějakou šedou. Je to ale... prostě černý, ale takhle naživo, když máš vedle něco černého, tak to je ještě černější. Bílej nápis Paid, Dope a Trail. A mikiny. Šedá se zeleným starterem. Potisk. Na rukávu je vyšitý esko, kdo už má takový. A tmavě, no to je asi černá, že? Tak černá se zeleným. Tmavě černá. Tmavě černá, ne? Tmavá. No. A to je celý, já to budu dneska na webu. Tak jo, tak čau. Čau.